vlastně tomu těstoviny a takový špagetový základ, no, jako pohrobe, taková, to, taková omáčka boloňská. Pohrobej tu. No, nesí to špatně, ale myslím, že ti dala půl hodinka a to nebude stačit. Náčelník mi dal dneska 2 hodiny na oběd. Jezero, to je nádherná, nádherný údolí kolem Žablaku, tam bychom měli spát zítra. Spaní rovinka, krásný plas, tak uvidíme, jak to bude. Pak přijedeme tady k mostu na ten zipline a tady bude přesun sem na Národní park Biogradská gora. Jo. Ajde ljudi. Uzmi rakiju. To bi poražio što da se rekao. Mam bez ona skrinčki. To dobre. Brezenčka z místní rakiji. Já si myslím, že on je komuš. Ne, jsme si pýtali horku, takže bude bez cukříku.
náma domky. Domky. A za domkama je vidět oranžová serpentína. No, vidím tam jaké. Tak tam my pojedeme a budeme se stáčet doprava a pojedeme až nahoru na ten vysíč. Jak je ten domek červený, tak za ním vzadu jsme vyjeli od babky s dětkem. A celým tím zářezem, jak je tam vidět, tak jsme se přijeli. Jedničku a pomalu pojď, jo, pojď. Levá, levá, levá. Pravá. Dobrý, pojď. Dobrý, pravá. Levá. Levá. Pravá a takhle rovně. Netoč s tím tolik. S tím jedná z vysokosti.
Takhle to je. Expedici po Černý hoře jsme začali v Bosně a Hercegovině, kde jsme navštívili údajné nejstarší pyramidy na světě. Potom jsme údolím Neretvy navštívili starobylý město Mostar, který je velice krásný. Zatábořili jsme nad Mostarem. Odtamtud jsme se postupně přesouvali směrem na východ. Potom jsme pokračovali na hranice, kde jsme spali na soutoku řeky Pivy a Tary, kde spočívá řeka Drina. Po překročení hranic Černou horou jsme úzkými serpentínami vyjeli na náhorní plošinu Národního parku Durmitor, který jsme si přejeli celý po nespevněných cestách až k jedné z nejvyšších hor tohoto národního parku s výhledem na nejvyšší horu Černé hory Bobotůvku. Potom jsme se údolím řeky Neretvy přesunuli k Národnímu parku Biogradská gora s nádherným výhledem na Biogradské jezero, které, jak už mnoho jiných jezer po Evropě, má stále méně vody. Od Biogradského jezera jsme vystoupali až do nadmořské výšky 2100 metrů, v podstatě až do výše mraku, který přecházeli přes Národní park. Další den jsme z Národního parku Biogradská gora sjeli do Podgorici, hlavního města Černé hory. Poté jsme se přesunuli ke Skadarskému jezeru a od Skadarského jezera už jsme najížděli do Národního parku Lovčen, kde je na špičce skály vybudováno mauzoleum jednoho z nejznámějších Černohorců. Černá hora je oblastí, která je skalnatá, hornatá, vysoko nad mořem položená. Vlastně jedinou částí Černé hory, kde je teplo, kde je nízko, je jenom přípobřežní oblast právě v okolí Boky Kotorský, což je jedna z nejznámějších a nejzajímavějších zátok v celém Jazerském moře. Volám žlutou vlaštovku, pustej, jak ji vidím, žlutá vlaštovko.